V Tachovském domově pro seniory Panorama mají novou reminiscenční místnost. Do provozu byl dobově vybavený prostor uveden v závěru ledna. K dispozici je všem obyvatelům domova. Je to vlastně vzpomínková místnost, je zařízená ve stylu 50. 60. let, takže jsme si mysleli, že to bude úplně výborná věc připomenout našim seniorům jejich mládí, kdy teda takhle podobně to měli zařízený doma. Já si to sama pamatuju od babičky, když jsme jezdili. Pořídit obyvatelům nějakou zajímavost prý plánovali v domově už delší dobu. Finance jsou prvořadé, takže kuželky na zahradě dřevěné a podobné věci byly prostě nákladné. A pak teda jsme se rozhodli, že máme prostor a že ty kuželky vlastně nevyužijí všichni, ale tenhle prostor využijí téměř všichni, i vozíčkáři, takže vyhrála tahle ta myšlenka. Nutno podotknout, že místnost je vyladěná do nejmenších detailů. Ve stylu 50. a 60. let je nejen nábytek, ale i doplňky, obrázky, skleničky v poličkách, oblečení ve skříních a dokonce i výmalba. Přímo vybavení se dávalo dohromady z různých zdrojů. Takže věnovali, podarovali příbuzní, zaměstnanci, kdo ruce nohy měl, takže takhle jsme to dávali dohromady. Já jenom žasnu, kde to všechno sehnali. A že to jsou i soupravy, ty křesla, to je úplně nemožný, že? A potom muselo to dát strašný práce. Opravdu, to je těch detailů, jo? Co se jim podařilo sehnat. A velice vkusně je to udělané. Jsem ráda, že se to tady takhle zřídilo, že máme sem takovou pěknou společenskou místnost. Tak těm, kdo to všechno spořádal, takže všichni mi děkujeme. Je tu nová místnost, líbí se mi tady, budu tady slavit 70. Zvu vás všichni a líbí se mi tady moc. Karty, šachy, máme tady i harmoniku zapůjčenou, máme i harmonikáře, který umí hrát na harmoniku, všechno si můžou tady dovolit. Prostor je přístupný denně, zájem o vzpomínkovou místnost je prý ze strany obyvatel značný. Zájem je, nechodí sem jenom oni, ale chodí sem i každá návštěva, která sem přijde a vidí venku, že máme tabuli reminiscenční místnost, tak se přijdou kouknout i rodinní příslušníci, líbí se jim to, máme docela pěkné ohlasy a mají to zcela k dispozici. Na pořízení reminiscenční místnosti se podílela také Tachovanka Aneta Sklenářová. O té jsme v našem vysílání informovali v souvislosti s projektem Hledá se lídr, který vyhrála. Soutěž Hledá se lídr Anetka vyhrála i díky hlasům lidí z Tachova, z Tachovska. A jedna z těch cen byla finanční částka, kterou mohla Anetka investovat libovolně. Rozhodla se pro zdejší domov seniorů, což je bezvadná věc, a spolu s vedením se dohodli, že zřídí takovouhle podobnou místnost. To, co vzniklo, je neskutečný, je to nádherný, moc se mi to líbí a jak říkám, patří dík nejen Anetě a vedení domova, ale i všem lidem, kteří tenkrát hlasovali. Je to bezvadná věc a jsem rád, že se to podařilo.